Jak vytvořit webovou aplikaci, která bude plnit vaše biznisové cíle a zároveň budou vaši zákazníci rádi používat? Ahoj, já jsem Bára Kubátová, team leaderka kreativního týmu v Blueghostu a tohle je téma, o kterém se dneska budeme bavit. Dnes bych vám ráda představila koncept takzvaného human-centered designu, což je designerský přístup, který řeší problémy a navrhuje následná řešení na základě reálných potřeb uživatelů. Na začátek je dobré si říct, že design v našem kontextu neznamená zdobení nebo módu. Toto označení je bohužel v českém prostředí chápáno mylně a je hodně nadužíváno v souvislosti s módou nebo s tvorbou různých vizuálně líbivých produktů, které buď jsou nebo se chtějí tvářit prestižně. Cílem je, aby vytvářená webová aplikace, web, e-shop, intranet plnili očekávání vás jako zadavatele, ale zároveň, aby šli takzvaně lidem na ruku. To znamená, aby plnili jejich očekávání, preference a potřeby, ale zároveň, aby taky předcházeli veškerým potenciálním problémům. Tím se zvyšuje pravděpodobnost, že uživatelé budou vaši aplikaci používat rádi a pravidelně. Budou aktivnější a loajálnější. A to pro vás v konečném důsledku neznamená nic jiného, než kvalitní a dobré biznisové výsledky. Prioritizace uživatelských potřeb vám také umožní získat výrazný náskok před konkurencí. Neboť produkty vzniklé na základě principu human-centered designu jsou intuitivnější a mívají lepší uživatelský ohlas. Možná si teď říkáte, jestli navrhování celé aplikace na základě toho, co lidé chtějí, není jen nějaký zbytečný rozmar. Pojďme si nyní ukázat na konkrétním příkladu, proč je uživatelský zážitek tak důležitý a jak může významně ovlivnit výsledky vaší webové aplikace nebo rovnou celé firmy. Představte si ku příkladu dvě poštovní společnosti, které investují nemalé finance do vývoje a zavedení nových služeb. Na výdejních místech první společnosti si čekají dlouhé fronty. A když si připlatíte za speciální službu doručení zásilky do vlastních rukou, naleznete stejně ve schránce jenom oznámení, adresát nezastižen. Oproti tomu druhá společnost nejenže umožňuje vyzvednutí zásilek v rozsáhlé síti výdejních míst, aby lidé nemuseli čekat dlouhé fronty, ale navíc začala provozovat také síť výdejních boxů, kde si lidé mohou svoji zásilku vyzvednout skutečně kdykoliv a kdekoliv, bez ohledu na otevírací dobu výdejen. První společnost čelí nízké popularitě mezi zákazníky a je nucená zavírat své pobočky, což pravděpodobně povede k ještě horší zákaznické zkušenosti a odklonu od jejich služeb. Druhá společnost se oproti tomu stala oblíbenou stálicí ve svém oboru a expanduje na evropské trhy. O kom se to tady celou dobu bavíme? Já myslím, že už jste to pochopili z kontextu. Jedná se o Českou poštu versus zásilkovnu. A teď, co z toho pro nás vyplývá? Při navrhování webových aplikací se bohužel až příliš často setkáváme s přístupem České pošty. Zákaznické problémy a potřeby buď nejsou zmapované, nejsou ověřené, anebo nejsou vyslyšené. Jak tedy postupovat, pokud chcete fungovat spíše jako zásilkovna, nežli jako Česká pošta? Jako první přichází na řadu mapování zákaznických potřeb a vžití se do role zákazníků. Ať už chcete rozjet webovou aplikaci, nebo třeba poštovní společnost, tyto otázky vám budou nápomocné. Co koncoví uživatelé od mé služby nebo produktu očekávají? Co je pro ně klíčové? Co je motivuje produkt nebo službu používat? Co je naopak odrazuje? Kde vidí přidanou hodnotu? Co by ocenili nebo oceňují? Jak hodnotí konkurenční služby podobného druhu? Co jim vadí a proč? A jak a kdy z konkurenční služby využívají? Tyto a mnoho dalších podobných otázek vám pomohou lépe přemýšlet nad tvorbou webové aplikace z pohledu vašich uživatelů. Uvědomíte si díky tomu, co vaši uživatelé mohou cítit a co skutečně potřebují. To je první důležitý krok. Dalším nezbytným krokem je ověření zákaznických potřeb prostřednictvím uživatelského výzkumu. Máte hotové a zodpovězené otázky, dělali jste si jistě rozsáhlou rešerši, máte sestavený seznam hypotéz. Přesto však nemáte v ruce zatím žádná
reálná data nebo fakta, na kterých byste mohli stavět, ale pouze vaše domněnky. Co potřebujete udělat, je vzít připravené otázky a zeptat se na ně přímo vašich zákazníků. Jedině tak si totiž ověříte, jestli vaše domněnky a hypotézy jsou skutečně správné. Zvolit můžete například hloubkové rozhovory, dotazníkové testování, uživatelské testování nebo třeba workshop. Pro hloubkové rozhovory oslovte lidi z vaší cílové skupiny a požádejte je o rozhovor jeden na jednoho, při kterém jim položíte vámi připravené otázky. Doporučuji si rozhovory nahrávat pro pozdější snadné zanalyzování. Nezapomeňte pokládat také otevřené otázky, neboť se vždycky dozvíte něco navíc, o čem se třeba vůbec netušili. Dotazníky jsou vhodnou metodou pro kvantitativní výzkum. Připravte si otázky například do Google Forms a rozešlete je širokému spektru relevantních respondentů. To můžete učinit například pomocí vaší newsletterové databáze, anebo můžete dotazník umístit třeba na Facebook a tam ho promovat pro vás relevantní cílovou skupinu. Další vhodnou metodou je například workshop. Oslovte cílové uživatele a pozvěte je na skupinový rozhovor, ve kterém se ujměte role moderátora. Výhodou workshopu je, že máte určitou konkrétní skupinu lidí na jednom místě, můžete moderovat jejich debatu, debata se neustále prohlubuje, můžete pozorovat mezilidské interakce a vyvozovat z nich poznatky. Pokud se chystáte redesignovat stávající řešení nebo už máte hotový nový prototyp, ověřte si jeho funkčnost a použitelnost na reálných uživatelích prostřednictvím uživatelského testování. Připravte si určité scénáře, úkoly, které chcete, aby lidé v rozhraní vznikající aplikace splnili, a následně sledujte, jak se jim tyto úkoly daří. To znamená, že úkolem může být například projít nákupní cestou, vložit zboží do košíku nebo najít konkrétní informaci. Vy můžete uživatele u zadaného úkolu pozorovat a vyhodnocovat nejen co říká, ale také jak se skutečně chová. Metod pro sestavení uživatelského výzkumu a ověření vašich hypotéz je skutečně mnoho. Pro inspiraci doporučuji navštívit třeba velkého průvodce uživatelským testováním, kterého najdete na našem blogu. Klíčové je zapamatovat si princip, že vy nejste vaši uživatelé, a proto je potřeba všechny hypotézy a domněnky nejprve ověřovat, nežli se pustíte do návrhu řešení. Třetím a nejdůležitějším krokem je implementace poznatků. Nyní máte k dispozici veškeré podklady a data, které můžete použít k tomu, abyste navrhli skutečně funkční aplikaci, kterou si lidé oblíbí. Zaměřte se na řešení ověřených problémů a vyhněte se generování dalších hypotetických řešení, které jste vymysleli s kolegy u stolu a které třeba vůbec nemusí fungovat a bez tak skončí v koši. Kdyby Česká pošta naslouchala problémům a potřebám svých zákazníků a reflektovala je v navržených řešeních, ušetřila by si jistě spoustu sil i rozpočtu. A to též platí pro navrhování webových aplikací. Pokud si z dnešního videa máte odníst jednu jedinou věc, pak je to toto. Nenavrhujte webovou aplikaci bez předchozího uživatelského výzkumu a testování. Protože o takovou aplikaci nemusí nikdo stát. A to byl můj dnešní tip, pojďme si to shrnout. Při navrhování webové aplikace podle principů human-centered designu myslete na vcítění se do role koncových uživatelů, mapování a ověření uživatelských potřeb pomocí výzkumu, implementace poznatků do finálního řešení. A nakonec nezapomínejte na testování navržených řešení. Pokud vás téma zaujalo a chtěli byste pomoct s uživatelským testováním nebo uživatelským výzkumem, neváhejte se nám ozvat. A pokud vás zajímají další tipy, mrkněte na tips.blueghost.cz. Blueghost plní vaše digitální cíle.